Čau lidi. Čus. Vítejte u třetího videa. Čtvrtého. Ne? Třetího. No dobře, třetího. Fidget. Koukneme se do cechu. Co máme? To je naše postava. Co zase točí? Točí. Jo, točí. Jo. Aha. No dobrá. Tak prý. Smažím. Ne. Jo, smažím podle něho jména. No, zkusíme. Jo, a jinak zítra možná, že vyjde čtvrtý let's play A nebo challenge. no challenge možná. A nebo please nehejtujte mě na, myslím, že na moji challenge, myslím, že tam mám, mám tam 2 dislikey. Takže kdybyste chtěli dávat dislikey, tak si je můžete strčit víte kam. A po případě jenom lajky nejvíce by se mi šikly zhlédnutí a odběratele, aspoň ty 2 odběratele nebo něco prozatím. Máme dohromady 38 zhlédnutí, což není zase tak moc, ale... No, až nám dáte, samozřejmě, když budeme mít třeba 100 lajků, tak bude nějaká challenge. No, 100 lajků spíš to odběru. Odběru, no. Bude nějaká challenge, myslím, Nějaká že cígoše. budeme si rozmazávat vajcov hlavu, to bude celkem prdel, budeme to dělat tam, když jsme točili challenge Coca-Cola and Condom Mentos, což je přímo za mým barákem. Sakra. Co děláš? Jo, tak ten půjde. Jo, ten si jít. Půjde. Dementifix. Lama! Sakra. Mama lover. No, dáme. Dobrý, takže dáme si quest. Přesuneme se na další postavu. Jak? Přesně tak. Nope. Potom jako někdy bude nějaké ze srandy, nějaké 5minutové video, kde se budeme furt vylepšovat. Protože já si tam šetřím hodně goldu. A hubiček? Teď jsme na... Predatorovi. A nás to vyhodilo. Jak? No dobré. No to uděláme potom, já si chci dát houbičku do kurzoru, což bude určitě pěkné. Jo, dej 139. Počkej, to očarované to ti dává víc piva? Jo. Že budeš mít více touhy. Jo, můžeš pít 11. A jenže to má o docela dost méně brnění. No brnění nepotřebuješ. Brnění potřebuju barvy. Máš jedno, jaké potřebuješ brnění. Koukneme se, jestli čarodějnice zrovna nechce opasky. Ona chce opasky? No, ona chce všechno. Tam je napsané amulety. Teďka? Ne, to bylo včera. Je, tam má pěkné elíky. Tak to si koupíme určitě, naštěstí to dává kritiky a má to větší šance, že vyhráš, takže... Hele, oni to hotoví, to jim nemusíš říkat. Jo, ale jenom pro tebe. Prsteny. Já tady to pivo. Tak, no chce prsteny, tak se koukneme. Na co si to pivo dáš? Na hulku, ne? Prsten. Není to vůčky. To nejsi, když tak něco. To bude podáme. Posledně ty elíky. Těstí elík. Dobře. Ale tam, že to nespomeně. Nebudu prostě, nebo se rozbrečí. Co? Nebudu prostě, nebo se rozbrečí. Tady tam hodíme 2 prsteny a další jinda, super. Další elík ne. Další prsten, čemu se má to? Počkej, koukneme se, jestli máme nemáme na výdrž, takže koukneme ten malý. Říká se na to. Aspoň něco. Jako je... Co máme elíky, ale když chci elíky, tak mi padne, ale když je nechci, tak mi padne 10 000 elíků. Tak to je vždycky. Sežer si to ty smradlava čarodějnice. Šer Jolando. Jolanda a.k.a. cigánka. Jo, Za Jolanda. chvíli bude další svítek. Počkej, co nemáme to? Co máme? To máme. Ne, to nemáme. To nemáme, ne? Robu nemáme. Jak všechno Zbraň máme? máme. Ty jsi už všechno očarovala? A prsten a robu nemáme. To nikdo neslyšel. Já jsem na žaludeční vředy.
Jo, neměli jsme Erik, ale... Do pošty. Ale on mě pozval, jo? Ukaž ten cech. No, jak to, že to bylo staženo? Počkej. Protože ten Broko... Protože ten cech, on je... Kurva. No ten cech, on je docela dobrý a já jsem tam chtěl jít a on mi napsal, že by byl pro ně dobrý přínos. Protože... Počkej, ty jsi predátor? Jo. Jo, tak tam víš? No jenže oni mě sice pozvali, ale tam bylo napsané, že ta pozvánka byla stažena zpět. Aha, takže tam nejsi. Ale nejsem. OK, takže cechový potemko? Ne. Ty vole, to už vypadalo cechový potemko. A mu letí padl. Na hovno. Škoda, že to ta svíně Jovandovská teďka nezbírá. By ani nevěděla, co by chtěla žrát. Jolando a.k.a. Že tam napíše hamburger z hovna. No, je super, že máme 2 houbičky, takže si zkusíme sundat ohavného negra. Ne, zeleného negra. Ohavného negra. Bude to green negr. Jo, vlastně. Já mu dám kritik a on mi vezme ještě... Pojď. Jo. A teďka, kdyby mě nezabil... Nesmí. Dej si prdel. Já budu brečet. Aspoň tam máš číslo 69. Počkej, aspoň si natočím. Jo, natáčíme 6 minut něco. Tenhle z toho video asi bude mít 15. Nevím, kolik to bude mít. Ukáž každé video. To se mi bude asi prdel hlavě ještě. Zkusíme, máme 2 houbičky, takže zkusíme jednu tady. Počkej, to je ten blbeček. Na krvavého negra. Jo, to je ten, co vypadá jako roz. Kolik mi bere? Málo. To je úplně... No. Pohodě ještě, teď ho musíš man. dát. Teď si musíš rozdrtit toho ksího prda. Toho ksího prda. Jo, Je tam na kritik. začátku kritik. Teď už budu dávat docela větší rány. Jo. Hudáci. Oho. No, Prdel ti dal kritik bez tak. to je asi hovno. Hovno ti dal. Mhm. No dobré, dej si teďka quest. A nebo ještě na někoho zautoč. Tam tě třeba na tlustého bochánka. Co to tam bylo? No jo. Ty vole, tady ten negr, vole, nemá žádné epiky, takže, Jo, má 2. takže Má si- 3 epiky. takže si musí dávat, vole, epiky naštěstí. No, má 4 epiky. Ne, má jich 5. Jo, vlastně. 34, všechno. Uvolno. Epiky naštěstí. Ale epiky naštěstí jsou nahoru dobré. No, ty si teď dobré, vole. Když máš zbraň naštěstí, tak dáváš kritik skoro každou ránu. Ale to na hovno, vole. Právě že ne? To ti řekne každý let's player, vole. Tak ale oni ne. Tak trošku jako je kritik. No, dobrý, no. Trošku. Jo, Tak málo, kdyby mi to dalo z toho ze zbrojírny třeba levý, spečka. To je škoda, že to tam nepřidali. Na příští sérii asi bude Tiny Island nebo Minecraft nějakýma Ne. hrama. Tiny Island nebude. No to je sračkový na tam následně. No, nic ne. Tak a jdeme na HGJ. Asi natočíme, ne to až bude A teďka doufám, že Jolanda tam má ještě ty prsteny, protože tady jsem si je šetřil. Proto tam věděl, že tam budou. Hovna! Jak vidíte, tak ta smradlavá Godzilla to chce sežrat. Jolanda a.k.a. Godzilla, to chce sundat všechno. Protože ona, vidíte, ty zuby mají jich málo, protože žere celý život železo. Co? Ona ho vždycky sežere, udělá z něho třeba superkáru, odveze ji do sběru, pak má nějaké prachy na ty prsteny a pak to žere zase to železo dál. Že ho má ráda, že? To jí nemůžete jako vymluvit, železo to je normálně... Železo musí žrát vlastně každý člověk. To máte třeba jak máte. Dobré, tvoje přednášky. No třeba jako když jste ve sběru, tak tam sežerete dřevo, vyserete velkou hovnokládu a máte to. Ale nějaký radím ryba, to je nějaký negr. Radím smradla. Ryba. Vůbec tak smrdí jak ryba. Cegou Získaný mi hlas to, získaný hovnoďáky něco. mi bude tak malo. No. Tu sekiru chci mít právě. To je Tu sekiru lamska. chci mít, není právě, mně se strašně líbí. Myslíš si, že tvůj meč není lamský? Není. To kladivo je dobré.
To kladivo, to je úplně strašné.